Probíhá zkouška modní přehlíd. Ty lidi jako budou tady, jako jo, třeba si stoupnou. Ano, oni budou i tady tak stát. No jak potom potřebovala, jako potom ty holky, oni budou zacházet, jak když tady, jo, tam zpátky, tak aby... Jo, tak mezi lidma oni rádi. Já si tak myslím. Modelky. Tam nejsou já. A točíš to? Ano, teď to nechci dostane do zemi. Prostřed, Prcínka. Jdeme po kocovině.